Pátou knihu Bez frází s titulním příběhem Romana Červenky kupujte na obchod.bezfrází.cz. Vítám vás u dalšího dílu Bez frází plus. Naším dnešním hostem je Tomáš Zohorna, dvojnásobný mistr extraligy v ledním hokeji s Pardubicemi. Jehož příběh si můžete přečíst na Bez frází pod názvem Hindia, Ráďa a já. Tome, ahoj. Zdravím, ahoj, dobrý den. Tome, letošní sezona a sezona 2022-2023 se line v Pardubicích v ledním hokeji a vlastně k tým stoletým oslavám, protože příští rok klub bude mít to stoletý výročí a klub proto dělá hodně moc a myslím si, že je to vidět. My v rámci Bez frází děláme s vaším klubem dvě věci. K dnešnímu dní zrovna, protože tenhle ten podcast jde ven 5. prosince, tak zrovna se spouští předprodej vstupenek na film, takže všichni zájemci si už teďko můžou začít zakupovat vstupenky. A druhou věcí je knížka, která už byla vydaná, je v prodeji jak na našem e-shopu, tak na pardubickém e-shopu, fanshopu a tak dále, kde je 16 osobností. Myslím si, že každý ten příběh za to si stojí přečíst. Mě co zajímá z tvý strany, když se koukneš na ty 16 osobností, ke komu ty máš nejblíž? Těžká otázka, samozřejmě knížku jsme taky dostali, začal jsem ji číst, takže těším se, až si projdu všech těch 16 příběhů a uvidím i film, ale odpověď na tvůj otázku, tyjo, těžký. Řekl bych, že tam možná by se dalo poskládat z více hráčů. Vůbec nedokážu říct, myslím, že třeba nějakou bojovností panu Šejbovi, občas nějaká chytrost třeba od pana Martince. Mm-hmm. Nevím, třeba... Kořeny určitě Bohuslav Šťastný, že jo? Bohuslav Šťastný, který se vlastně narodil de facto 7 kilometrů od Chotěboře, takže tam nějaká návaznost taky by mohla být. Takže možná bychom to mohli zkombinovat také dohromady a uvidíme třeba jednou budu patřit mezi ně se svým příběhem, se svým charakterem hokejovým. Tak příběh vlastně, příběh součástí té knížky na konci, vlastně i přes QR kód, tak jak jsme uvedli, se dá přečíst na Bez frází tvůj příběh a příběh Lukáše Hradila, který je taky součástí, k tomu se ještě dostaneme. Ale když půjdeme ještě k tým 16 osobnostem, tak lidsky třeba, ke komu jsi jako blízko? jsou těžké otázky. Lidsky. Samozřejmě Honzou Kolářem se známe dlouho, hrajeme spolu de facto kromě nějakých dvou sezon skoro celou kariéru. Vyhráli jste spolu poslední titul pro Pardubice? Oba dva tituly jsme spolu vyhráli a vůbec jsme spolu vlastně v Rusku jsme spolu hráli ve stejném týmu několik let. A teď se vlastně potkávám zpátky v Pardubicích, takže je to takový hezký zase taky potkávat s tím, že jsme něco prožili i v tom světě spolu a pak být spolu zase v kabině. A plno těch dalších legend trénovalo v té době, kdy jsem byl ještě v Pardubicích před odchodem, tak trénovalo Ačko, i pan Šejba trénoval v dorostu, takže hodně z nich jakoby znám i lidsky a trénovalo mě a nebo jsme o nich hodně slyšeli a občas jsme chodili se koukat i vlastně každý pondělí, myslím, že hrajou, nevím, jestli ještě pokračuje, ale hrajou vlastně veteráni, takže tam tykrát se ještě proháněli pan Šťastný, pan Martinez a tak dále, ty kluci, nebo ty legendy, který patřili mezi tu sedovou třídu, tak jsme na ně chodili se vlastně i tak koukat jako dorostenci, junioři. Je moc hezký, jak mluvíš, nebo je cítit z tebe, s jakým respektem o nich mluvíš. Ty v tom svém příběhu na Bez frází mluvíš o tom, jak,
jak jste, jak si a jak jste s bráchama zlížili k Jardu Jágrovi. Je to tam popsan do detailu, jak ty jeho sestřihy gólů i s reklamama z té doby, tak ten tape v té době, ta VHS kazeta, předpokládám nějaká, tak byla velmi prošoupaná. Když zůstaneme u pardubického hokeje, tak byl to třeba právě pan Martinec, na kterýho ty si koukal, když si říkal, že kousek z něho v sobě vidíš? Tak koukal. Já jsem vlastně pak, samozřejmě ty jména těchto hráčů jsem občas slýchal. Nemyslím teďko naživo. No jasně, to vím, jasně. Takže to, ale a pak vlastně de facto jsem se s nima potkal až v těch Pardubicích, kdy jsem viděl, jak vytážený dres je na stropě, tak i potom třeba na té střídačce, nebo že nás trénovali. Takže jsem o nich slyšel, jakoby, no, a pak vlastně občas někdo řekl, hele, ty veteráni chodí si občas zahrát ty pondělky, tak když nám to vyšlo, tak jsme se tam přišli podívat, ačkoliv oni se tam jen tak hráli vlastně jako hobíci, ale i tak to bylo hezký ještě vidět tyhle hráče na bruslích. Hmm. A třeba, když jsi byl v tomhle prostředí, který tě formuje, tak říkal jsi si, když jsi byl třeba malej nikdy a viděl si to před sebou, ty kež bych třeba na téhle úrovni byl nikdy já? Jestli budeme mluvit třeba o tom Jágrovi, o té kazetě, tak to byly samozřejmě jasný, chtěli jsme být ty hráči, ty hvězdy, ty legendy, chtěli jsme rozhodovat ty zápasy a určitě si myslím, že každý sní o tom se dostat na tak vysoko, hrát NHL a hrát na olympiádách, na mistrovstvích světa a vyhrávat to samozřejmě. A tak my jsme vždycky měli fakt toho Jágra jako za boha a chtěli jsme si to splnit, ten sen. Mm-hmm. To tam popisuješ, jak jsem říkal, a hlavně si největší souboje si jako malej sváděl se svým mladším bráchou o 2 roky s Hindou a potom později se k vám připojil i Ráďa. A když jste si hráli na toho Jágra, tak kdo vítězil, jakože on byl? Protože nemohli jste být oba Jágrové, ne přece? Tak my jsme převážně hráli jenom s Hinkem, protože Hindě je vlastně o 2 roky mladší, takže to šlo, bylo to docela vyrovnané, takže jsme spolu se střídali, jeden chytal, druhý hrál, takže jsme se střídali, kdo byl ten Jágr a ty další. A vlastně potom k nám přibyl Radim nejmladší, který se nám tam trošku pletl, trošku jsme ho občas i lehce mydlili, šikanovali, ani ne šikanovali, tam to je silný slovo, ale občas to od nás chytal tak, aby i trošku brečel a běžel za mamkou a nám dal klid na hraní zase na tu úroveň té hry, takže občas to bude srandy, občas trošku naschvály, ale myslím, že to tak bývá. A až později, kdy vlastně trošku začal už u mě s tou hokejkou a začal trošku běhat, tak jsme ho začali brát trošku vážně. Když teda říkáš, že jste si hráli na Jágra, na jaký velký hokejisty jste si ještě hráli, když jste byli malí? Tak tam to všechno šlo tím Nagánem. Kdy jsme vlastně rozhodl Reichl na nájezdech v semifinále, myslím, že to bylo. Když padl i třeba ten Svoboda, když dal ten vítězný gól v finále, tak prostě tam ty momenty jsme měli v paměti a když jsme potom mydlili ty dny potom ten hokej na ulici v pokoji, tak jsme vlastně za ty hráče pasovali a de facto možná jsme projeli si myslím i celý tým, samozřejmě v bráně Hašek a tak dále, takže jsme, byli to hrdinové, si myslím, ne nás, byli všech, vlastně vyhrávali olympiádu, potom další roky se vyhráli mistrovství, takže ty hráči, kteří tam vlastně byli, tak to byli naši hrdinové. Je pravda, že ty si přišel, když tě bylo 10 let, tak se vlastně akorát vyhrálo Nagano a přišel zlatý hat-trick, tak jsi si užíval plnýma douškama za svýho dětství tyhle ty roky. Určitě to bylo krásné. V příběhu právě popisuješ, že s bráchou vás bavil patera s procházkou, protože tak jako vy, jeden byl levák, druhý pravák. Ano, přesně tak.
Co se týká vlastně, co se týká tohodle, pojďme ještě zpátky k Pardubicím, protože k rodině se dostaneme a k tomu, co vás spojí a co je určitě krásný v tom tvým příběhu. Pardubice 100 let, určitě na Českou republiku výjimečná atmosféra. Co pro tebe jako znamenají Pardubice a to, že jsi se sem zpátky vrátil? Začneme třeba těma rokama, těch 100 let. Je to samozřejmě obrovský počet a všichni to, myslím, to bylo strašně cítit před tou sezonou, kdy já jsem řešil tu smlouvu a byl jsem se s klukama a bylo na nich vidět, že teď přichází vlastně jako velká sezona a velký rok pro ten pardubický hokej a pak mě to táhlo. Chtěl jsem hodně jsem na tím přešel a hodně to táhlo k tomu být součástí toho týmu, toho tady, té skupiny, která tady bude to tvořit všechno a o to víc, ještě to bylo silnější v tom, že jsem se vlastně vracel do prostředí, který jsem znal hodně, kde jsem vlastně začal svou kariéru v Ačku a de facto mám tady vlastně druhou polovinu rodiny, takže pro mě to není, jak kdyby šel někam jinam, prostě nějaký prostředí, který neznám, do nového týmu. Pro mě to byl hodně jako návrat se zpátky do toho, co jsem znal a bylo to strašně lehčí. A jak jsem řekl na začátku, fakt tahle sezona je hodně lákavá. Manželka je z Pardubic, to asi můžeme říct, takže jak jsi říkal, že tam máš druhou polovinu, tak vlastně jste tam doma. Mě zajímá, v čem jsou Pardubice jako specifický na mapě ledního hokeje v naší republice? Nemáme to nikam daleko autobusem, když jezdíme ven. To si myslím, že je velká výhoda, ale asi je to tím hokejem, že tady vlastně ten hokej de facto byl pořád bylo to číslo jedna tady sport v Pardubicích a ty lidi tím žijou a fanděj a máme tady nejlepší fanoušky v republice, takže tady je hodně velkých výhod a hrát ty zápasy pod vyprodanou arénou a ještě si s těma divákama po vítězných zápase zaspívat je neuvěřitelná atmosféra, neuvěřitelný zážitek. Což se vám teda teď daří, plný dům vám chodí a pořád fanoušky z Pardubic přesahuje rámec města a vlastně jezdí na vás celého kraje, což určitě je hezký zároveň a je to velká zodpovědnost. Na to, aby se člověk vrátil ze zahraničí, ty jsi konkrétně vrátil ze Švédska, kde teďko ještě působí Hindia, je pořád v tom stejném klubu, kde jste spolu působili minulý rok v Oskarhamu, tak ale určitě tam musela být i ta sportovní a finanční argumentace. Když má ten člověk takovýhle ambice, tak není třeba skrývat to, že ty si profík, hraješ to za peníze. Takže i tohle se teďko sešlo vlastně pod novým vedením a daří se to budovat k tomu, aby jste byli konkurenceschopní na to, abyste vyhráli právě ten titul. Jo, už vlastně v loni jsem měl vlastně nabídku od Pardubic pana dětka, já jsem hodně o tom přemýšlel, ale mě pořád to Švédsko mě táhlo. Vždycky jsem říkal, že chtěl jednou zkusit Švédsko. A trošku v hloubi své duši jsem cítil, že to chci zkusit, že si myslím, že mě to posune, že mi to ještě něco dá, ačkoliv hodně lidí by si řeklo, hele, je ti 33, hele, to už pomalu končíš, už co blbneš, jako, půjdeš tam někde honit se Švédama. Ale já jsem věděl, že ještě mě se tam zajímá, láká a jsem fakt strašně na to rád, že jsem tam byl, protože to bylo fakt boží sezona. Strašně moc jsem se tam naučil, viděl jsem, jak to funguje vlastně v té Skandinávii, v Finsku jsem nebyl úplně jenom, když nepočítám zápasy s reprezentací. Takže to za mě bylo úplně skvělý rok a strašně moc zajímavostí a trošku mě to odevřelo v oči. Ty říkáš, že jsi spoustu naučil. Co jsi tam naučil? Procvičil jsem si angličtinu, samozřejmě.
Ale po té hokejové stránce, myslím, jak to tam funguje a proč patří mezi fakt topku, top 3-4 týmy na světě a proč mají tolik hráčů v NHL a tak dále a tak dále, proč vyhrávají de facto nebo jsou jedny z nejsilnějších týmů, jak na mistrovstvích 18, 20 a i v chlapech, takže hodně jsem to viděl, proč to tam funguje, nebo jak to tam funguje a se mi to líbilo. Proč teda, když říkáš, už to víš, tak proč? Přibliž nám to. Asi tím vším, tím systémem, tím tou mentalitou a tím systémem, který tam je nastavený, který si myslím, že trošku chybí u nás, to propojení toho všeho týma, že až do chlapů. A takže to, co se mi tam fakt jako líbilo, tak bylo asi tady ty věci, ten systém, jak tam nastavený a vlastně ta mentalita. Můžeš třeba říct něco konkrétního, co vyloženě jako, když bys to aplikovalo třeba dlouhodobě tady, tak by fungovalo? Do tady těch věcí se asi nechci pouštět. Je to fakt potřeba, je to o tom nastavení tam toho všeho, potřeba, aby se to ty lidi vlastně pracovali společně a dalo se to hodně do té skupiny a dělalo se to společně, si myslím, že to hodně možná chybí tomu nás v Česku, že to je takový hodně rozlítaný a každý si to de facto dělá, ačkoliv třeba řeknou, že ne, tak si to dělají podle sebe. Hmm. Takže si myslím, že to spojení, to společně asi chybí v Česku. Je třeba nějaká věc, kterou jsi se naučil v minulém roce v tvém věku ve Švédsku, kterou si přivez sem do Pardubic a mohl si ji hned aplikovat? Asi víc trénuju a nevím. Víc nebo kvalitněji? Řekl bych asi obojí. A ačkoliv nevím, jestli jsem zrychlil, ale myslím si, že ten rok mi dal to, že se můžu držet ještě teď o to delší dobu na vysoký úrovni. OK, to je docela zajímavý. A když se podíváme na to, odbouráme zámořský hokej, teď myslím konkrétně NHL, tak ale v české lize, konkrétně v těch top klubech, jako jste vy, tak finanční podmínky jsou teď nejlepší v Čechách. Jako nejlepší jako v Česku nebo v Evropě, myslíš? V Evropě, jako v Česku, v Evropě. Teď Rusko samozřejmě se vyautovalo tím, co udělalo. A vememe ty vyspělé národy, Česko, Finsko, Švédsko, Švýcarsko. Nevím úplně přesně, ale myslím si, že to bude asi de facto ty ligy hodně podobný. Že v tom nejsou jako rozdíly obrovský. Že samozřejmě ta každá liga, každá země to má trošku jinak a ten hokej je jiný, ale myslím si, že po finanční stránce to je hodně podobný. Že to vyrovnám, že tím nejlepším hráčům jsou schopen nabídnout jako obdobné kontrakty. Samozřejmě pro Čecha, který hraje v cizině, je to lepší v tom, že neplatí vlastně tolik jako tady v Česku třeba na těch daních, sociálky a zdravotní a tak dále. Tak si myslím, že v tom to možná může být trošku finančně zajímavější. Že nemá třeba tolik věcí na placení, že tam vlastně de facto dostane byt, platí mu byt, auto a má třeba zajištěné jídlo, takže jakoby tam ušetří víc asi. Tak možná to může být zajímavý finančně. Je třeba říct posluchačům, který třeba neví, takže v zahraničí nebo v tom západním světě, tak hráči jsou zaměstnanci, kdežto u nás jsou na živnostenský list podnikatele, takže vlastně veškerý náklady ohledně sociálního, zdravotního a dalších věcí jdou za nima. Jo, přesně tak. Já myslím, že to takhle je, že tak to řekl přesně správně. Jo, a je to vlastně, týká se to celého východního bloku. Je to standard, který se zatím dlouhodobě nedaří přetvořit do té roviny, která je právě třeba
na tom západě. To je, co se týká vlastně toho zázemí. Když se vrátím k tvýmu příběhu, kde ty popisuješ to, že až idylický vztah s bráchama, se svojí rodinou, říká, že se vlastně, že jste se ani nikdy pořádně nehádali. Tomu se skoro ani nedá věřit, člověče, Tome. To jsem tam neřekl nikdy. No je to tam popsaný, jako že vlastně jste se ani pořádně nehádali. Hádali jsme se jako hodně. To spíš jsem asi možná byl myšlen tak, že to tam nikdy nepřišlo fakt nějakou velkou nenávist nebo něco, že bychom se fakt porvali do krve. To samozřejmě všichni sourozenci se perou, rvou se, hádají a my jsme se mydlili hodně při tom hokeji, samozřejmě občas někde byla nějaká sekira a někdo se rozbrečel, tak dostal ještě jednu, o to víc naloženo. Takže myslím si, že tam bylo hodně, hodně brekotů a hodně rvaček. A jak jsem říkal potom, co přišel ten nejmladší bratr Radim, tak tam toho breku bylo víc, protože jsme ho povťuchovali, dělali si něho srandu a vždycky potřebovali jsme ho trošku naštvat, aby potom vyšel domů za mamkou, aby nám dal prostor na hraní. Ty tam popisuješ vlastně, že máte dvě WhatsAppové skupiny, jedna s bráchama, která se jmenuje symbolicky Bráchové, a druhá vlastně se všema z Horňáci nebo něco takového. Dneska jste roztrkaný s bráchama po celém světě, právě že Hindia je ve Švédsku a Ráďa je součástí organizace Calgary Flames. Jak často jste třeba právě s bráchama v kontaktu? Teď trošku to je míň, díky tomu, že vlastně už začali mít svoje rodiny, tak už není čas na to tolik si volat. Ale de facto píšeme si třeba dvakrát týdně, si píšeme, zavoláme si určitě jednou týdně. S Radimem to je trošku těžší, protože to mají 8-hodinový posun, takže tam to trošku nevychází. Ale jakoby snažíme si psát, tak jako píšeme si pomaličku, když to tak třeba dva dny si neodepisujeme a pak to tam vždycky dopíšeme nějak. Ale víme de facto pořád o sobě ty nové věci a když to tak někdo tam třeba napíše na tu skupinu, že vidíme o tom, ani třeba to jako neřešíme dál, ale ty novinky si tam píšem a na té rodinné skupině vlastně de facto to samé, tam si spíš povahu přejem těm gólům, těm vítězstvím a občas nějaký fotky, aby jsme věděli, jak ty rodiny, ty prckové a kde kdo je, věděli, ale jinak jako v kontaktu jsme hodně. Tak ty jsi doma, tak k rodičům se asi dostaneš i fyzicky, ne? Jo, k rodičům je to víc. Vlastně rodiče, když jsem na zápasy, tak s těma rodičima teď po těch letech, kdy jsme byli mimo Česko, je teď intenzivní. Co se týká vlastně toho, ty jsi nejstarší z bráchů. Bavili jste se třeba někdy o tom s bráchama, že ty jsi byl pro ně ten vzor? Asi ne, to asi jsem nevím, to asi byla spíš otázka na ně. Mě právě zajímalo, jestli třeba tě to, teďka už jste dospělí, teďka už jste fakt velký kluci, jestli tě to třeba řekli, že třeba díky tobě udělali tohle, nebo... To asi ne, to asi takhle se asi nikdy úplně, nebo takhle, neřekli mi to nikdy, já jsem asi nikdy to nějak nedělal, nebo nechtěl jsem být strašný vzor, samozřejmě jako nejstarší sorozenec jsem se snažil vždycky u ně starat, ale my jsme tak byli celkově vychovaný, že se máme asi o sebe starat celkově jako skupinu vlastně těch bráchů a jestli to byl ten nejstarší nebo ten prostřední nebo ten nejmladší, tak nějak jsme to tvořili, aby jsme si pomáhali a potom to samozřejmě přešlo v to, že v tu výhodu, že když jsme občas chodili do baru a tak nás vždycky ten nejmladší, jsme věděli, že je nejsilnější, tak nás vždycky vytáhl a vzal nás domů, nebo nás odvezl a hodil do auta a odvezl. Takže jsme to pak trošku využívali.
A jinak asi to, jinak tam asi nějaký, jakoby, nevím, spíš, jak jsem říkal, to spíš byla otázka na ně. Mně přišlo hezký, jak ve svém příběhu právě říká, že od malička s tím, jak máte s Hindou jenom 2 roky mezi sebou, jak ho vzal už v mladém věku za ruku ze školy a vodil ho, tak právě jakým si byl, nebo jakým si do dneška vlastně starším bráchou, teda z druhé strany, když je to otázka na ně, tohle, jestli si pro ně vzor, správně říkáš, tak spíš, jaký ty jsi měl přístup k ním, jaký jsi starší brácha? Asi ten starší brácha, ten nejstarší, který občas slíká nějaký ty zodpovědnosti, to přeháněl, takže jsem mě občas i štval, ale... Čím? To zodpovědnosti, nebo tím, že jsem si myslel, že mám, že díky tomu, že jsem nejstarší, takže že mám prostě poslední slovo a že mě musí poslouchat, tak tím jsem myslím, že štval strašně. A nechali se? Když ne, tak jsme se vždycky porovali třeba nebo to a myslím si, že to trošku i zůstalo do dnes. Že občas trošku na ně machuju díky tomu, že jsem nejstarší a pak vždycky serveme a je klid. Perete se ještě doteď, jo? Jo, pořád. Když vždycky se v létě potkáme u našich na zahradě, tak to tam vždycky hnedka to tam lítá. A udržíte tu hranu, nebo někdy i teče krev? A občas samozřejmě trošku, když někdo dostane do nosu, tak ta krev teče. Většinou u kluků. Ale ne, je to vždycky jako, je to hodně náročné, vždycky náročný, jsou to hodně náročné rvačky, ale jakože vylítali přímo pěstí a jako ublížení to ne, ale jsme vždycky hodně potom vyčichli, že pak hodinu ležíme na gauči a nemluvíme. A perete se ve třech? Někdy jo, samozřejmě Hinek moc už se do toho nechce pouštět, takže většinou to je zradíme, nebo když to vyprovokem zradíme, tak Hinek se občas chytí, ale většinou to je vždycky jenom spíš já s Radimem a Hinděna. Nejmladší s nejstarším, jo? Když přijde spacifikovat, já ti už to necháme, že jsme jak mladí blbci a že bychom měli mít už rozum. Ale a kdo vyhrává? Tak zatím já ještě. Zatím pořád ty, jo? Ne, tak Radim je obrovský, Radim má skoro 2 metry a má asi 110-115 kilo a je fakt obrovský svalnatý, takže s ním to je hodně těžký, no, takže většinou třeba hodinu prohrávám a pak ještě trošku mám nějaký chmaty, který ho vždycky nechám zaklepat a prohraje, no. A takhle dlouho to fakt vydržíte, jo? Jo, myslím, že v loni jsme měli takovou rvačku, kdy všichni odešli, co jsme byli zrovna vevnitř v baráku, v obýváku jsme si mydlili a všichni odešli ven a byli prostě venku a my jsme tam hodinu mydlili na gauči a pak jsme jenom přišli roztrhaný trička a tak a tak se nám všichni vytlemili. A pak jste jako správný chlapi, že to necháte bejt a jdete na pivo? Ok, samozřejmě se pak hádáme, kdo vyhrál. U piva už v klidu. Piva, samozřejmě piva, ano. Takže tak. A mně se líbilo ten příběh, když byl vlastně nabíraný, tak to bylo ještě před tím, než právě Ráďa byl draftovaný týmem Pittsburgh Penguins do NHL. A ty tam právě popisuje, že je z vás nejtalentovanější a jaký to bylo pro vás, pro bráchy, když ten nejmladší z vás, kterýmu jste sice dávali čočku a brečel a odcházel za maminkou, ale vy jste v něm viděli ten obrovský talent, tak jaký to bylo pro tebe, když on se dostal do té NHL? Jaká to byla emoce? Byla to skvělá. Tak my jsme už trošku o tom věděli už předtím, že díky tomu, že máme vlastně stejného agenta a tak jsme ty informace měli, že ty týmy se NHL jsou mě zajímají, takže jsme byli jakoby rádi, říkali jsme super, ale samozřejmě, co není podepsaný, tak ještě není. Takže jsme to tak pak nějak nechali a pak jednou nám Radim vlastně zavolal, že pokud si pojďte se mnou do Prahy, jsme jeli právě do Prahy za naším agentem a začali to tam vlastně řešit a bavit se a my jsme to vlastně s Hinkem byli a slyšeli jsme to a tak jsme pak říkali, že to je fakt neuvěřitelný, no, že to je pecka, že to fakt asi vyjde a
a vidím, se vlastně budeme sporovat nebo porovat, poprat o místo vlastně v NHL a vlastně o to víc, když to byl vlastně tým Pittsburgh, kde vlastně tenkrát hrál ten Jágr a my ho viděli na těch kazetách, vlastně ty jeho nejlepší goly de facto byly z Pittsburghu. Takže to jsme říkali, že to je neuvěřitelný a byli jsme strašně rádi. Nebyla v tom vlastně žádná závěr, byli jsme strašně rádi za to, že aspoň jednou se to povedlo. Takže a je to vlastně doteď, snažíme na to koukat na ty zápasy a teď samozřejmě na farmě, teď není nahoře, ale třeba v loni a před loni jsme to strašně prožívali s svou rodinou a viděli jsme vlastně jeho ten vlastně první gól, co dal za Pittsburgh, jak jsme viděli vlastně společně jako celá rodina. Takže jsme asi, to bylo asi ve tři ráno řovali vlastně u našich baráků a malí vlastně spali vedle a nikdo jsme samozřejmě neprobudili a řovali jsme tam jak šílený, no. Takže prožíváme díky tomu skvělý zážitky, no, který vlastně do konce života nezapomeneme. Tohle je nádherné. Zrovna ty jsi mi to vzal z úst, že mně přijde ten svět nádherný v tomhle, že vy jste jako malí se dívali právě na toho Jardu Jágra, na všechny ty velký momenty a první klub, kam jde vlastně jeden z vás, je Pittsburgh Penguins, tak kdyby život nebyl jeden velký sen, tak tohle vlastně by nebylo vůbec možný. Takže to je fakt jako, je to fakt krásný. Posílá někdy vám ze srandy nějaký, jako nebo když byl v součástí organizace Pittsburgh Penguins, tak posílal vám některý jako třeba fotky, když jste se dívali na tu VHSku a potom třeba on tam byl live, něco takového třeba probíhalo, nějakýhle srandy? My jsme se nějak asi úplně tomu nedostali, nebo spíš jsme ty myšlenky už neměli zpátky na ty kazety, na ty záběry, ale my jsme vlastně letos na jaře jsme byli vlastně se za ním podívat v tom Pittsburghu a jsme fakt říkali, to, kde ten Jágr má ten barák, že jsme se dovedli, nebo kde bydlel vlastně v tom baráku, který tam měl. Takže jakoby bylo to hezký a samozřejmě na zimáku bylo vidět hodně pořád fanoušků, kteří chodili s tím starým dresem s Jágrem a zádech, takže to bylo takový hodně silný momenty. To si teda myslím, tyjo, to muselo být něco. Pojďme zpátky k pardubickému hokeji a k tomu, jak to máte rozehran. Vy jste teďko máte za sebou vynikající sérii, která teda skončila tím posledním zápasem, protože i když jede tenhle podcast 5.12. a včera my natáčíme dneska 2., takže včera jste hráli zápas proti Hradci Královému, derby, na který se určitě chystáte. Máte v posledním zápase před tímhle natáčením podcastu jste vlastně prohráli, možná pro vás dobře, protože psychicky musí být taky těžký, když od vás čeká někdo tu vítěznou řadu co nejdelší, ale ta únava jak fyzická, tak psychická roste. Přesto vedete tu sezónu a ty výkony jsou dobrý. Já když se podívám do té poslední sezony z těch vlastně, kdy jste vyhráli těch 6 titulů, poslední se datuje do roku 2012. Jak je pro tebe důležitý vlastně dokončit tu základní část na prvním místě? Protože v té sezóně 2011-2012, kdy jste naposled byli mistři, tak vy jste skončili třetí a Brno, který s váma šlo do finále, tak vlastně bylo 8. po základní části a dokonce muselo hrát to předkolo toho playoff. Tak jak je to důležitý z tvýho pohledu? Tam asi spíše důležitý, samozřejmě skvělý, je to nádherný, když ten tým vyhraje, je na prvním místě po té základní části. Je fakt, myslím, že pořád je vidět, že ten prostě tým je kvalitní a dokázal šlapat celou sezonu. Ačkoliv se poslední roky trošku říká, že kdo vyhraje prezidentský pohár. Prezidentský pohár, tak většinou nevyhraje playoff, nevyhraje ligu. Takže trošku je to takový strašák lehce, ale myslím si, že spíše cíl být vlastně v té čtyřce, aby jsme nemuseli jít do předkola, aby jsme rovnou šli do čtvrtfinále a měli tu jistotu toho čtvrtfinále a měli čas na přípravu. Nestratili zbytečně v tom osmém finále, v tom předkole zbytečně sil, zbytečně hráčů, který se můžou zranit a tak dále.
Takže si myslím, že to je obrovská výhoda být v té čtyřce. Samozřejmě, jak jsem řekl, je to krásný být první, vyhrát to, ale myslím si, že ten cíl je být v té čtyřce. Samozřejmě potom, jak říkal, my těch 2-12 s tím Brnem, jsou tam pak týmy, který hrajou trošku jinak, jak nehráli v základní části a najednou v playoff jim sedne a jdou z osmi finále a třeba dostanou se do finále. Takže tam jsou takovýhle týmy, ale myslím, že ta top čtyřka je velká výhoda. Když se ještě podíváme do té sezony, poslední vítězn, tak to byla sezona, kdy ty se začal vloženě prosazovat. Byli jste tam mladý pušky, jak se říká, právě s Lukášem Radilem, s Honzou Kolářem, Tomášem Noskem. Vy jste byli takový útok, který se střídal ve čtyřech, jestli to říkám dobře, v tu sezónu. Já úplně to nepamatuju. No tam myslím, že pak jsme byli hodně nás spíš i dali do pětek těm starším hráčům. Já jsem pak hrával vlastně s Bartkem, se Somíkem, myslím si, ve třetí pětce. Takže nás jsme byli trošku i rozházený, myslím, že ideálně jak s těma starýma. A samozřejmě to bylo super. Zase, jak jsem říkal, vlastně letos vlastně podepsat v Pardubicích a znova se s těma klukama potkat v týmu. Třeba Bambus Rákos, který třeba vypadal to, že bude nejdřív Bčku, tak teď si vybojoval místo vlastně tady s náma nahoře a hraje skvěle a je to fakt super tady potkávat tyhle ty kluky, který předtím vlastně hráli se mnou v tom týmu, který vyhrál a vlastně i vyhrával i ten titul předtím a o to, jak jsem to říkal, je to prostě skvělý rok, proč být vlastně tady v Pardubicích. No. Tím, že máš tu zkušenost, tak třeba co z té sezony si vemeš pro tu sezonu letošní, abyste byli pokud možno stejně úspěšný? No, jo. Byly tam třeba jako výjimečné vztahy, nebo co bylo to, co vás udělalo nakonec rozdílový v tom roce? Já myslím, že se tam vytvořila skvělá parta, už to 2010, už nás tam hodně zůstalo i do toho roku 2012, ale vlastně de facto i tu sezonu mezi tím jsme byli vlastně třetí, takže tam byly nějaké čtyři roky, kdy jsme fakt byli skvělá parta, kabině, chodili jsme na pivčo, takže jsme hodně hodně času jsme spolu byli a myslím si, že to hodně dělá, hodně to pomáhá vlastně tomu týmu, kdy si i ty hráči rozumějí nejenom na ledě, ale rozumějí si i mimo a rádi se vidějí, pokecají a tak. Takže si myslím, že bude hodně důležitý, aby jsme hodně lidí třeba používala, že říká umřít pro sebe, aby jsme prostě pak udělali tu partu, kdy si věříme, kdy to můžeme použít, prostě de facto umřeme pro druhýho, aby jsme vlastně vyhráli a nebo šli dál. Takže si myslím, že to bude vlastně na nás, aby jsme to tak udělali. Zatím to tak vypadá, zatím všechno super v kabině. Všichni jsou skvělí, jakoby všechno nám klape, takže na nás bude, aby jsme to vlastně udrželi si a fakt to všechno tak připravili na to playoff, kdy vlastně začínáme vlastně všichni na nule. No. Zatím je to vidět, Tome, na těch výkonech na tom ledě. Máte skvělý manšaft, vypadá to, že trenér věří tomu, co říká vám a vy věříte zřejmě jemu, proto se to projevuje i budově. Nicméně mě zajímá, když říkáš, že jste skvělá parta, tak trávíte i mimo ten let jako dost času jako spolu? Trávíme, snažíme se, samozřejmě vždycky člověk nebude, nebo hráč si nebude rozumět se všema, jakoby na 100%, ale myslím, že tam máme určitě samozřejmě partičky, které se občas taky potkávají mimo, když můžeme, tak jdeme, celý tým jdeme na pivčo, děláme si třeba nějakou Halloween party, vánoční a tak dále, snažíme se to dávat dohromady vlastně s rodinama, s manželkama, s dětma, takže to snažíme tvořit, aby jsme fakt jako byli spolu a když jsou nějaké problémy, tak se snažíme
se o tom pobavit, vyříkat si to a samozřejmě máme skvělý tým, jsou tam skvělí hráči přišli, takže i tak to je dobře, si myslím, poskladaný, máme skvělý trenérský štáb, super trenéra, a takže všechno to máme připravené skvěle na to, aby to mohla být úspěšná sezóna, ale jak jsem říkal, základní část je trošku něco jiného, než po toto playoff. Ty fakt všichni začínají na nule a tam teprve začíná, bych řekl, ta válka. Na to se určitě těšíte a fanoušci taky. Ještě mi řekni, kde mají v Pardubicích nejlepší pivo? Nejlepší pivo? Tyu. Tak bývala to Plzeňka, samozřejmě. A to je kde? To je de facto v centru skoro. Okay. Kousek od Zimáku. Takže tam jsme rádi chodili a samozřejmě jsou další hospody, kde mají dobrý pivo a kde určitě. Samozřejmě každý má oblíbenou svoji hospůdku, ve který věří, že mají nejlepší pivo. Takhle, každý má svoji oblíbenou hospůdku, ale pivo je jenom jedno, to říkám jako Plzeňák. Přesně tak, souhlasím s tím. takže tak. Tome, blíží se nám pomalu Vánoce. Vy máte synka 2 roky, je to tak? No, necelý 2 roky. Je to tak. On si to začne uvědomat. Už máš nakoupen všechny dárky? Tak nějak osobně nakupujem pomalu. Já úplně tady to šílenství před Vánoce nemám moc rád. Já radši bych, kdyby byl sníh, prostě pohoda, měl cukroví a taková spíš ta pohoda, než šílenství, kde člověk jezdí po obchodech a nakupuje dárky. Ale samozřejmě něco nakoupit musíme, takže něco postupně nakupujeme a vlastně těšíme se na to, že vlastně malej Tomino už si to ještě trošku si to ještě uvědomovat vlastně, co tam je, ten stromeček a tak uvidíme, kolikrát spadne stromeček samozřejmě. Taky se na to těším, ale jsou to krásný teď vlastně de facto dny, kdy ten Tomino už je fakt jako parťák a je s ním velká sranda. Už ho stavíš na brusle? už jsem se ptal samozřejmě, ptal jsem se fyzioterapeuta, jak to je, že jestli už ho tam mám prdnout nebo ne, tak ještě by bylo řečeno, že ještě chvíli počkám, až nabere trošku síly a trošku se to tělo zpevní, ale těším se na to, až ho vezmu a ukážu mu to a tak nějak budu ho směřovat někam. Říká Tomáš Zohorna, dnešní host Bez frází plus. Tome, děkujeme moc za milý rozhovor. Přejeme ti, ať se ti daří, ať se vám daří s Pardubicema oslavit těch 100 let, tak jak si přejete. Držíme vám moc palce. Všem připomínáme, že dneska začíná předprodej vstupenek na film, který jsme utvořili společně s Pardubicema. Vstupenky si můžete koupit na stránkách Pardubic, bude to online, takže neváhejte, blokujte si nejlepší místa. Knížku taky doporučujeme na našich stránkách nebo na stránkách Pardubic. Mějte se hezky, ať se vám daří a u dalšího dílu Bez frází plus naviděnou. Děkuji za pozvání, ahoj. Pátou knihu Bez frází s titulním příběhem Romana Červenky kupujte na obchod.bezfrází.cz.